Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte v týdnu podle, nebo u týdnu podle, nebo jak to říct, což je pořad politických jako komentářů. Já jsem si set. Předtím jsem stál, ale bylo to takový smutný, protože jsem byl s černým pozadím a vy z toho byli taky smutný, tak jsem si sem dal víc věcí, jako kafičko a stoleček, jakože je bílej a tady za mnou obrazovka. Doufám, že se vám to bude víc líbit. Teď mluvím tak jako sarkasticky, protože tohle je tak jako mírně ironický a sarkastický pořad. Začneme první událostí ke komentování, což je Jindřich Reichl. Jindřich Reichl dal dohromady stranu politickou, což není tak těžký, já už jsem to taky dělal dokonce několikrát, jo jsem organizoval zakládání politických stran. Není to tak složitý, napíšete stanovy, dáte dohromady přípravný výbor jo, a seženete tisíc podpisů k tomu a dáte to na ministerstvo vnitra a oni vám tu politickou stranu zaregistrují, pokud tam nejsou nějaký vyložený voloviny, jo, jakože třeba předseda je na celý život, nebo proti předsedovi se nesmí Protestovat. Když to jako je v souladu s tím demokratickým právním řádem, tak vám to zaregistrují. Tohle to zaregistrovali tomu Reichlovi a ta strana se jmenuje PRO. Myslím, že to znamená právo, respekt, odbornost. A on se teda začal profilovat tím, že dává dohromady demonstrace, což je marketingově docela chytrý, protože najednou je ho všude plno. Představte si, že Reichl by psal uh, nějaký tiskový zprávy, jo, nebo organizoval tiskový konference, na který nikdo nepřijde. To by nemělo valného smyslu. Takových politických stran tady je a nic se neděje. Reichl na to šel chytře, dal dohromady demonstrace nespokojenců, nespokojenců, a najednou jeho všude plno, protože ty televize a ty různé weby a tak o tom točí pořady a píšou články a všichni teď víme, kdo je Jindřich Reichl, kdo se to nevěděli, tak dal dohromady politickou stranu, je to advokát, předtím byl v trikoloře a je mluvčí nespokojenců. On teda nevypadá úplně nespokojeně, jezdí v nějakým drahým autě, že jo, to, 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 to se říkalo. Nevím přesně, jaká to byla značka, ale drahá hodně, drahá. Ale tvrdí, že se máme blbě. On třeba ty projevy začíná tím: Zdravím vás, všechny, který jste se nechali očkovat nebo něco takového říkal. Což je vtipný, protože dává dohromady všechny, ty, všechny lidi, kteří nemají rádi vládu. Dřív se tomu říkalo antisystémové síly. Jo? Oni nemají rádi vládu, nemají rádi volby, nesnášejí ty, který jsme si zvolili, nehodla je tolerovat a hodla je svrhnout. Co potom bude, to nevím. Uh, jestli udělají jiný volby, kde vyhraje uh, Reichl, to netuším. Jo. Já si pamatuju třeba uh, Alexandra Grigorieviče Lukašenka, který říkal, že v Bělorusku jsou svobodné volby, jo, který on trochu falšuje. On říkal, opravdu to říkal, že poslední prezidentský volby vyhrál s 86 nebo kolika procentama a sfalšovaný to bylo, ale opačně než si myslíte. On tvrdil, že ty bělorusové jsou tak spokojený, jo, že by ho jinak volilo 99%, čemuž by zase na západě nevěřili, chápete? Takže on to sfalšoval na 86, aby to nevypadalo takhle blbě. Pravděpodobně takhle nějak by ty volby potom dopadly s tím rajchlem, ale nevím. Možná by se jako k něčemu odhodlal, že třeba by byl ochotný jako uznat, že třeba nebude předseda vlády, nebo že ty volby nevyhrál, nevím přesně, co chtějí udělat. Teď chtějí svrhnout vládu, krok číslo jedna. Jak to chtějí udělat, to nevím. Teď spí před tím úřadem vlády, ne ten Reich, ale ty příznivci, který tam dávají různý rozhovory, že že jim je zima, že nemají co jíst a tak dále. Ne, jako před tím úřadem vlády, jako doma, jako blbě. A, a, a vzpomíná na socialismus a chtějí vystoupit z té Evropské unie, což teda Reichel nechce, no prostě chtějí všechno jako zrušit. Ale vláda tam není teď, jo. On, on je fiala v, v Ázii někde, hledá, jak nedominovat Čína, aby nedominovala, chápete. No a dal se dohromady s různýma lidma. Mě teda zaujalo, že tam vystupoval Jaroslav Foldina což je takovej známý nespokojenec. On byl dokonce místo předsedou ČSSD, jo. Pak přestoupil k Okamurovi, je poslanec za SPD, jestli má jakou další funkci, to nevím, ale myslím, že místo starosta Děčína nebo takhle nějak, jo. Myslím. A teď teda vystupoval u toho Reichla. Jestli to je tykadlo Okamury u Reichla, a nebo Foldina zase přestupuje, protože se mu Okamura zdá málo radikální. To netuším, to uvidíme. Ještě tam vystupuje jakýsi Dufek. Jmenuje se Bohumír Dufek. Je předseda nějaký asociace samostatných odborů nebo takhle nějak. Jo, jako jeden z těch odborových vůdců a ten tvrdí, že je všechno potřeba vymlátit. Jako svrhnout, násilím převzít moc a všecko zlevnit, aby se všichni měli dobře a bylo jim teplo. A ten Dufek, prosím vás, ještě říkal, že kal Kalousek ukradl z důchodového účtu, já nevím, nějaký miliardy strašný, asi před 12 lety, a že kdyby tam ty Kalousek ty miliardy nechal, tak by se teď důchodci měli dobře. Kalousek řekl, že Dufek je notorický lhář a jeho projevy jsou pokročilým stádiem kreténismu. No, já to nehodlám hodnotit, můj názor asi tušíte. Že... A teď, prosím vás, e, e, kauza ukrajinský obilí. A teď mi poradte, co, co, co s tím budeme dělat. Jo. Slovy Luďka Soboty na tuto otázku bychom řekli asi nic. Jo. To říkal vždycky Luděk Sobota. Co s tím budeme dělat, vážení přátelé? No asi nic. E, takhle. E, vláda řekla, že máme vší silou podporovat Ukrajinu, že jim budeme dodávat zbraně a tak dále. Současně s tím jsme kupovali plyn z, z Ruska a ropu. To už naštěstí nekupujeme, ale pár miliard euro jsme jim tam poslali. E, jako Evropani, Češi tam poslali stovky milionů eur e, na, za ten plyn a ropu. Tu Ukrajinu podporujeme tím, že tady máme 100 000 Ukrajinců jako uprchlíků, 340 000, 326 000, myslím, že je přesné číslo. Jo. A e, taky tam posíláme zbraně a sbíráme se. Jako sbírkama, že jim kupujeme jídlo, dokonce jsme jim koupili tank. Myslím, že tank Tomáš to byl. Tak a uh, máme rádi, jo, to není teď ironie, máme rádi, protože se statečně brání. To je, je pravda. A teď oni toho teď moc jako vyrábět neumějí. vláda teda se snaží to nějak jako regulovat, že ty sociální dávky trošku teď vom, vom, omezíme a takový. A taky, že budeme registrovat ukrajinský auta, který tady jsou, protože když se dostanou do dopravní nehody třeba, tak není úplně jako jasný, jak je to s pojištěním třeba. Jo. Když tady ty lidi žijou trvale nebo mají tady povolení k pobytu a jezdí jejich ukrajinským autem a nemají český povinný ručení a tak. Tak tohle to se dává nějak dohromady. Jo. A pak oni toho moc teď jako nevyrábí, protože ta ukrajinská, jako ukrajinský průmysl samozřejmě přechází na zbrojní výrobu. To znamená, že to má samozřejmě naprostou prioritu. ukrajinských produktů moc kupovat nemůže. Kupujeme od nich elektriku, kterou už zase jako vyvážejí a kupujeme od nich obilí. A to je ten problém. Obilí. Tak a teď to jsem takhle popsal. To je bod číslo jedna. Bod číslo dva je ten, že český agrobaroni potřebují vydělávat prachy. Vždycky, když něco je levnějšího ze zahraničí, tak se to českým těm zpracovatelům a agrobaronům, já nechci nikoho jmenovat, jo, vůbec, ne, vůbec. Nechci jmenovat ani Babiše, ani Tomana, ani nikoho dalšího, tak se jim to moc nelíbí, jo. jo takže pamatujte si, že všechno polský je bošklý. To se celkem podařilo, to jsou takový PR akce, který dokážou v lidech jako vyvolat jako přesvědčení, že každá potravina z Polska stojí za prd. Já jsem dokonce byl teď v mým oblíbeným supermarketu, jmenuje se Byla, a tam byla nějaká dvojice takový starší lidi, nebo ne, starší, no, tak mě je 54, <laughs> promiňte, tomu pánovi třeba mohlo být 60 a paní takhle nějak, asi jako mě. Šmarja, no jo, to letí. No a oni si kupovali máslo a ten pán říkal, Tohle to neber, to je polský, Já jsem si říkal, e, e, to, e, proč to nejím ne, jsem to neříkal, sám jsem si říkal, proč to vadí, jo, tak je polský, no a co a pak jsem si uvědomil, že vlastně ta PR akce těch českých agrobaronů a těch výrobců e, směřovala k tomu, že všechno, co je polský, je jako špatný, ale ono to není tak. Akorát je to dost často levnější, což jim samozřejmě vadí, protože chtějí vydělat prachy. To je bod číslo dva. Ukrajinci teď vyvážejí akorát pšenici a tu elektriku. Elektrika nemá jako nálepku. Elektrika elektrika. To nemůžete říct, že je to špatná elektrika nebo dobrá elektrika. Elektrika jako elektrika a nezbývá než doufat, že to je ukrajinská elektrika, ne ruská. To nepoznáte v zásuvce, že jo? Nejde. Kůl mu si dáte a ona buď funguje, nebo nefunguje. Jestli to je špatná nebo dobrá elektrika, to nepoznáte. U té u pšenice to poznat můžete. Problém je v tom, že ta ukrajinská pšenice začíná být jak to polský máslo. Ona je moc levná, chápete? Ona je moc levná. A teď máme dvě možnosti. Buď je to PR akce, jak zachovat zisky agrobaronů, ten boj proti ukrajinský pšenici. A nebo je to pravda a je to fuj. A teď mě poraďte. Tak já si třeba u toho polských potravin myslím, že to do určitý míry je PR akce, že kdyby byly tak škodliví a místo soli používali nějakou tu silniční sůl a všude byla salmonela, tak všechny ty tisíce lidí, kteří tam jezdí pro ty potraviny do Polska, tak už jsou nějak nemocný, že jo? No, ale oni nejsou. Takže si myslím, že je to ho, hodině PR akce. Jak bránit polskému dovozu, aby nebyl moc levný, aby jsme zaplatili víc za ty potraviny. A u té pšenice jsem na váškách. Jo, tak buď v tom jsou opravdu nějaký sračky, ty pesticidy, anebo je to podobná akce, jako na obranu dra drahý český pšenice. A teď nevím, Poláci, Maďaři a Slováci řekli, že jsou v tom sračky, že jsou v tom pesticidy a že to nebudou dovážet. Jo. Maďaři, Slováci a Poláci, že to nebudou dovážet, že jsou v tom pesticidy, které oni používat nemůžou, takže to je neoprávněně levný, chápete? Kdyby jsme byli schopni používat taky takový pesticidy, jak ty Ukrajinci, tak by jsme taky měli levnou pšenici. Akorát jsme v Evropské unii a nemůžeme, chápete? Takže to máme dražší, takže tu pšenici nebudeme dovážet, protože je to plný sraček. Český ministr zemědělství tvrdí, že to není prav... nebo nevím vlastně. On tvrdí, že to zatím nezakážem. A že chce na úrovni Evropské unie to nějak jako řešit, jestli se to do Evropské unie může vozit nebo nemůže. A, a pak ještě řekou kouzelnou větu, že budou chtít, aby se to, to, to obilí dostalo na trhy třetích zemí mimo EU, které jsou na tom závislí. Tak prosím vás, pane ministr, helejte, buď je to plný sraček, a pak to nemůžete vozit do Afriky ani do Evropy, protože ty lidi z toho budou nemocní. A nebo to plný sraček není a chcete bránit naší pšenici a radši to odvezete do Afriky. Tak mi to prosím vás vysvětlete. Je to plný sraček nebo to není plný sraček? Já nevím. Prosím vás, víte, co si o tom myslím? Já si samozřejmě myslím, že tam je trochu sraček. A že tam bylo trochu srdčeky předtím a nikdo to nepoznal. Teď už je toho moc té pšenice a blíží se léto, kdy, se, kdy, budou, kdy, kdy bude sklizeň. A ta sklizeň české pšenice se musí dát do sil v Česku, který v té době musí být prázdný, chápete? Jenže když se tam pořád bude sypat to ukrajinský obilí, tak to prázdný nebude a nebude co tam dát do těch sil. A nebo se to tam smíchá s tou ukrajinskou pšenicí? která je ovšem plná sraček, takže potom to nebude mít smysl. Já si myslím, že tam trochu sraček je. A že by bylo dobrý, kdyby se to vozilo jinam, tam, kde mají hlad, a ne k nám. Jinže to, to bychom si museli přiznat, že si bráníme evropský trh před ukrajinskou pšenicí, což nedává logiku, protože celá Evropa přeci tu Ukrajinu nutně potřebuje. Že jo? to je šlamastika. A další šlamastika, prosím vás. Tady tohleto je volební plagát, nebo nějaký billboard, nebo co to bylo. Koalice spolu, která říkala, že nezvýší daně. Jo? Abych vám připomenul pohnutou dobu volební kampaně roku 2021. To bylo tak, že Andrej Babiš dosahoval rekordních schodků a, na, a, a prostý lid ve své naivitě si myslel, že to někdo spraví. Jo. E, koalice spolu vyrazila do boje za to, že nezvýší daně a spraví schodek státního rozpočtu. Říkali, že Babiš rozhazuje, že oni to mu učiní přítr, že to zarazej a bude zase dobře. A nemusíme se bát, že budou zvyšovat daně. Prostý lid tomu uvěřil, že je to takhle jednoduchý, takhle funguje a e, Babiše nezvolil, teda zvolil do parlamentu, ale nedali dohromady vládu. Tu vládu dal Petr Fiala dohromady s koalicí Spolu a piráta z Strosta. akorát po dvou letech zhruba, kdy jsou jako vlády, zjistili, to není tak jednoduchý a nedaří se jim to s tím vůbec nic. <laughs> Výdaje jsou pořád stejný, e, tempo na, na, na růstání počtu státních úředníků je čím dál tím vyšší, s výdajem se neděje nic, valorizuje se a tak. E, teď zatrhli tu valorizaci teď v červnu a přemýšlej, že udělá nějaký, nějaký mimořádný příspěvek nebo co. Za dobu, prosím vás, za dobu vládnutí Petra Fialy se důchody zvedly o 31% průměru. No, to je jenom k tomu snižování těch výdajů. Tak a teď, co s tím, vážní přátelé, no tak platí zase... Luděk Sobota asi nic, že jo? To je jedna varianta. Akorát, že to je blbý, protože do toho nemůžete jít do další voleb s tím, že jste se na to vyflákli. To ty volby asi jako vy prohrajete, že jo? No tak teď skoro bývalý ministr Stanjura, ano, je to smutný, ale jako jestli to někdo odskáče tohleto, tak to bude Zbigněk Stanjura. Zbigněk Stanjura je moravskosleský odesácký bard, který to dostal jako za podporu v kongresu a tak dále, ale to ministerstvo se mu jako nevede, tomu nejde, to jako určitě by šlo s tím dělat něco lepšího, jo, to asi jo, s tím ministerstvem. Stan Jura si myslím, že by taky mohl dělat něco jiného, třeba dělat ministra něco jiného, to, to, ty finance mu nejdou. On nějak se snaží vysvětlovat, že Andrej Babiš je vošklivej a že ty schodky jdou za ním, ale po dvou letech ve vládě už se to vysvětluje blbě. Teď se snaží nějak jako dodržovat to, že nebudou zvyšovat daně, což se jim taky nedaří, protože nejdřív chtějí přesouvat teplo a vodný a stoční o ty vyšší sazby DPH a takovýhle. E, to, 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 jim jako moc nejde. E, teď se nechal slyšet, že teda e, to, ta daň z příjmu, že by mohla zvednout se asi na 18%, což mě přišlo hrozně jako vtipný. Jo. To mě přišlo mimořádně kouzelný. E, oni totiž Zrušili tu superhrubou mzdu, ano, SPD a ODS zrušili superhrubou mzdu což byl taková blbost a ta super To byla fakt jako volovina, to byl takový způsob výpočtu, který vlastně znamenal, že vaši mzdu daní asi 19,5%. Ono se k tomu připočítávaly nějak ty odvody nebo co a z toho se teprve vypočítala 15% daň, ale ve finále to byla normálně daň 19,5%. Takhle nějak. A Stanura řekl, že lze si představit, ti, že by ta daň z příjmu pak činila 18%. Tak za a. Ten slib, že daně zvyšovat nebudeme, ten jsem si nevymyslel já, ten si vymyslel von. A za druhý, prosím vás, to je ale náhoda, že ta superhrubá mzda byla de facto daň 19%. A teď Stanuda říká, že asi 18%, že udělá. Podle mě totiž, kdyby řekl 19%, to už je pak jedno, jo, tak by musel přiznat, že tu superhrubou mzdu rušit ne neměli. Když řekneme 18, tak řekne: Zrušili jsme super mzdu, a jenom trošičku jsme to zvedli ty daně. Ono to bez toho nepůjde, protože to škrtání jim nejde. Takže si myslím, že ten stanyura chudák to odskáče, že ho odvolají, protože jim to nejde, ty finance. No tak, takhle. Ona to asi velká škoda nebude, jo. Ještě rostomilý je jedna věc. Oni dali dohromady, nebo stanyura. A vláda a parlamentovodsko, ale je za to odpovědný ten Stanura. Dal dohromady tu válečnou daň, na to si pamatujete. Oni říkali, že to vy vynese asi 80 miliard, ta válečná daň, windfall tax, se tomu říkalo, což je zdanění devíti firm, Čezu, EPH a 7, to jsou energetici, a pak šesti největších bank zahraničí. A že to vynese uh, asi 80 miliard a 20 miliard ještě vynese nějaká ta daň z mimořádných, nebo z ta, ty, ty odvody z těch mimořádných centy energie, a, a dohromady asi 100 miliard se nepovedlo, tak prosím nás nevynese to 80 miliard, ale vynese to asi 28. On tvrdí, že mu dali blbý podklady úředníci Aleny Lenny protože opozice se do něj pustila a Stejnuda říká, no, hele... Výpočty dělali úředníci, který jste vy tam měla taky, paní Šilerová, tak mlčte, protože vy jste si tam ty úředníky dala, jo, tak oni to vypočetli a já to jenom řeknu. Pane Stanura, prosím vás, to je jedno, tak jste je měl vyměnit, jo, protože uh, Šilerová není ministrině a jste minister vy, tak to musíte ho za to nést odpovědnost, že se vám ty úředníci nezdá, měl jste je vyměnit, protože teď to vypadá, že vyměněj vás, Tak a prosím vás, když jsme u toho skoro bývalého ministra financí z Stanjury, já vám pustím takový video, ale Šilerový. E, já, jestli mu něco jako zlomí vás, tak je to tyhle ty eskapády okolo daní. E, to není nic novýho, eskapády okolo daní zlomily vás už kde komu. Pamatujete si, jak léta letoucí policie stíhala e, poslance různý e, za schvalování toho vládního ba balíčku, jo, balíčku daní. Tehdy za to Polánka, helejte, Takhle, on jeden z těch stíhaných byl jistý poslanec Schneider. Ten je stíhaný znova za kauzu dozimetr, tak uvidíme, jestli budou stíhat Stanjuru, ale asi ne, protože on nic jako neprosadí. Jo, si myslím teda, že mu to sejme vás, nebo zlomí vás, prostě ho to sejme. Ale Šilerová vám k tomu natočila video, podívejte se na to. Jackpot. To se to pěkně točí, aby ne, když hazardnímu průmyslu promazává válce sám ministr financí Zbiněk Staňura. Ten samý ministr financí, který vám se zvednou daně na léky, vodu, teplo, studentské koleje, fitko, kino, jídlo v restauracích, tak ten chce snížit daně z hazardu a pořádně vybraným loterijním společnostem o 14 až 28 Že by se vám to taky líbilo? Máte smůlu? Doba je zlá? Aspoň to tvrdí. Ministr financí Zbiněk Staňura. Za mě největší nehoráznost této vlády. Co si myslíte vy? No, tak jste to viděli. Prosím nás, já nevím, kdo promazává válce teda hazardnímu průmyslu nebo Staňurovi, ale... Tohle je fakt jako vtipný, jo. Ona politika je taky o symbolech, že jo? To, to víme, jo. Ne... Prostě to je o symbolech. Pamatujeme si celou řadu různých ministrů, kterým zlomilo vás takové zdánlivý blbosti. Jo. Pamatujete na Paroubka, který jehož nej, nejzajímavější výrok byl pánové, kdo z vás to má. On to Chudák, myslel dobře, že jo? On tam vypočítával nějak svoje příjmy, že jo, a dospěl k názoru, že vydělává hodně peněz jako zdaněně, jo. A teď říkal novinářům, kdo z vás to má. A novináři v podstatě už si vůbec nikdo dneska nepamatuje, ani z těch novinářů, co tam byli, ani z někoho jiného, z, z okruhu nikoho jiného, myslím, jako politiku nebo novinářů, o čem vlastně ta tiskovka byla. Ale kdo z vás to má už paroubkovi, nikdo neodpáře. Jo, stejně jako mu neodpáře nějaký tibetský cvičení nebo co to e, vyváděl. Stanudovi už nikdo neodpáře to, že chce zvednout DPH na léky. Což je pravda, protože z 10%, kde ten jsou, on chce udělat jako 14%. Že chce zvednout DPH na, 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 na vodný, stoční a tak, co říká Šilerová. A chce snížit daň sportce. Jo. Já neříkám, že to není pravda. Jo, že sportka není návyková a že by jako, se jí měla ta daň zvýšit, když má tu daň loterijní vyšší, než mají automaty. Jo. Akorát jsou věci, které v určité situaci dělat nemůžeme. To máte stejně jak s tím paroubkem. Nemůžete. To máte stejně jak s tím paroubkem. On chudák, paroubek, měl pravdu, že vydělával dost peněz v zdaněně. Akorát nesmí k tomu říkat, kdo z vás to má. Tadyhle chudák Stanura má pravdu, že Saska není návyková, zatímco automaty jo. Akorát to nesmíte dělat v době, Kdy zdražujete léky, že jo? to dá rozum, ale ten stanura, nevím, ale asi nějaký má, ale jenom málo. Já jsem si tady předčasem časem dělal srandu z toho, že Andrej Babiš vyhlásil soutěž o to, kdo s ním může na oběd. Jo. Na Instagramu nechal hlasovat a, a, a přihlásit se ty různí účastníky na tom Instagramu. A kdo s ním půjde, na, jako, a pak jednoho z nich vybere, že bude mít tu čest s Babišem mít na oběd. Já jsem si z toho dělal srandu, že jít s Babišem na oběd není úplně jako to, co nutně potřebujete, ale spousta lidí si to jako myslela. Tak máme výsledky. Řidička trolejbusu jménem Nikča půjde s Babišem na oběd. Gratulujeme Babišovi i Nikče. Tak a teď ještě zpátky k té první zprávě, k tomu Rajchlovi. Jo, ono se to začíná pěkně na té extrém... To není. Já nevím, jestli jsou všichni ty voliči, který volí Okamuru a Rajchla a tyhle ty strany jako trikolora extremisti. Některý z nich asi jo, jo. Já si myslím, že ten Rajchl je takovej tvrdší, tak asi část těch voličů bude jako lákat. Ale je tam jako Okamury, trikolory a tak. Ale je tam zajímavá věc. Jo. Začíná tam být nějak poněkud těsno. Na té straně, dejme tomu, já nevím, co je pravicová, asi pra, pra, pravo, středovo, pravo, okrajov, nevím. Prostě na té na, na straně, kde dosud vládl Okamura, začíná být poměrně těsno. Začal s tím Václav Klaus Mladší s tou trikolorou a teď s tím po, pokračuje ten reichl. Zajímavý, prosím vás, je, že Okamura a, a ta, a ta trikolora, ty chtěli vystoupit z Evropské unie. Jo, ty, on Okamura říká, že chce udělat to referendum, ať si lidi rozhodnou sami a že sám by byl pro, aby jsme z té Evropské unie vystoupili, že budeme mít jako českou korunu a že budeme soběstační a že tady bude dobře. A, ta trikolora říkala plus minus to samý a ten Reichel tvrdí, prosím vás, že to ne takhle, jo? že uh, musíme bojovat proti vládě, tu vládu máme legitimně svrhnout, nějak jako zlikvidovat a tohleto, ale z Evropské unie, že vystupovat nemáme. To, abyste jenom věděli, když se budete rozhodovat mezi Reichlem a Okamurou. To mě jako zaujalo, tohleto.